Hele, a sud začal nějak kouřit teďko. Tak si říkám, jestli bych ho teďka neměl jako převrátit, aby to kouřilo do země spíš. Jo. Furt přikládám, takže teďko on vlastně ten sud je nějaký 3, 3,5, možná 4 hodiny ve ohni. Fakt jako v žáru, jo. Ale vidíš, to prostě evidentně, že z toho prostě jde kouř. Za to strašně zvědavé, jestli se to povede. A nebo jestli to neutnu dřinu jako brzo, anebo jestli to neutnu třeba pozdě, nebo je tam jenom prach. Uvidíme.